Zdarec, Mike je tady, jedeme live na Twitchi, zároveň s tím záznam na YouTube. A mám tady dvě mini PC, AMDčko, lepší k celkovému fungování, můžeš na tom zkusit i nějaké hry ve Full HD a podobně. A Intel, lepší na, řekněme, kancelářský práce, Word a tak dále. Zase na druhé straně obrovsky se prohřívá a jak tady má tu mřížku v rámci pasivního chlazení a podobně, tak tady se dají potom ohřívat normálně kávy, dělat vajíčka a podobně. Toto je fakt randál jo. Půjdeme se podívat do obou dvou dovnitř. Dneska nejde o to, abych pitval, co to umí a neumí. Mně doslova do písmena teďka jde o to, abych se s váma podíval, co je uvnitř, jak to vypadá a jak to funguje. Takže, vezmeme to první úplně zvenku. Dvě UTPčka, Wi-Fi, dvě antény, ty jsou součástí balení, což je podle mě fantastický, HDMI 1.2.3. Jestli tohleto zařízení utáhne tři monitory na Full HD, tak já jsem Ježíšek a nebude to dělat problémy, ale třeba dva monitory by absolutně v pohodě mohly jít napájení. Z druhé strany potom mám tři USB-Ačka, další UTPčka, to znamená lanky, sluchátka, power button a toto by mohlo být i třeba důležitý. <laughs> ne, OK, další USBčka a to je všechno. Opravdu hodně, hodně se to zahřívá. Necháme si to nachystat na rozmontování. Tady oproti tomu je AMDčko, PN série, OK. USB-C, podle mě hodně zajímavý, hodně důležitý, USB-A, sluchátka, zase ta samá indikační dioda, zapnuto, vypnuto, jo, máš přehled, o ničem jiným to není. Zapnout, vypnout, dálnic, a tady jedeme. hdmi a DP-čko. USB-C, USB-A, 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 a jeden lamport, bohatě stačí. Jo, napájení. Mám možnost to uchytit v obou dvou případech, v obou dvou případech těch zařízení. Mám možnost to uchytit, kde to mám tu packu, tady, na Vesamount monitoru. To znamená, monitor stojí na nožičce. Pokud má volný Vesamount, můžu to chytit na Vesu a můžu s tím pracovat tak, že to prostě a jednoduše bude schovaný. Jo? to má něco do sebe samozřejmě, nebudu tvrdit, že je to must have nebo top notch, protože pokud velmi často pracuju právě s USBčkama, jo, a přepřipojuju a pořád si s něčím hraju, tak prostě na tom VESA mountu je to nepraktický, protože pokaždý musím otočit celý monitor, musím s tím něco udělat a podobně. Prakticky využití těchto strojků je právě pokud chci psát jenom maily, nechci mít velkou spotřebu elektřiny, chci být v úsporném režimu, to znamená fakt kouknout na maily, jsem tam napsat něco ve Wordu, podívat se na Face, a tím jsem skončil. Intel, paráda. Pokud chci rozhejbávat k tomu nějaký serverový rozhraní, chci prostě něco vymýšlet, chci dělat věci navíc a třeba si sem tam něco zahrát, mám zkušenost, že tady se hryže třeba i Human Fall Flat. Tak problém. Tady ten Human Fall Flat ve Full HD v pohodě rozhýbu. Jo? Takže pokud bych chtěl třeba rozhýbat nějaký jednoduchý server, TeamSpeakový server, i když mi absolutně nenapadá důvod, proč bych v dnešní době rozhýbával TeamSpeakový server, nebo já dám příklad bota pro svý streamy, na tom chci rozchodit a podobně, tak tady můžu. Jo? Jsem s tím absolutně v klidu. Tady bych mohl taky, ale budu na tom zvládat smažit vajíčka. Doslova do písmene. Tak, my si vezmeme velký křížák. OK, to bude super. A půjdeme jeden šroubek za druhým, kam se dostaneme zase. Vidím, jo? Mount a podobně. Ne, tady ne, jenom tady. Tady už je šroubek, který vydávám. tady je mount. Evidentně v tom nejsem poprvé, jako první člověk. Tak. <laughs> Výhodou těchto zařízení je, že byť jsou nějakým způsobem základní, jsou přesto modifikovatelný. Tady by úplně neměl být problém s tím zapamatovat si, který šroubek patří kam. Tady mám... Ano, OK. OK. A jsme tam. Super, perfektní. Tak, tady mám teplovodivý gel. A pojďme dovnitř. Disk můžu vyměnit. Aktuálně tady mám NVMe disk o velikosti 22,80, o velikosti 512 GB, můžu vyměnit, můžu zupgradeovat, absolutně v pohodě. Tady mám rámky, zase můžu vyměnit, zupgradeovat. Takže de facto jsou tady tři věci, které můžu modifikovat. Tady můžu dodat další NVMe, můžu si vyměnit Wi-Fi kartu, to znamená, že z toho můžu udělat poměrně Velký, brutální storage, můžu z toho udělat vlastně takovou, hmm, řekněme, hodně malou, zajímavou nasku. Ale osobně bych radši nasku dělal z toho AMDčka, který uh, se tak moc nehřeje. Já v rámci toho propíkání bych tady měl fakt jako velký respekt při zátěži. Jinak ty WiFi antény, bílý drát, bílý drát, OK, černý, je tam schovaný, ten není, ten není úplně vidět. co mě fascinuje, že třeba vypínač je takhle jako krásně zalitý tavným lepidlem a co se týče usazení usb USBček, je to taková celkem zajímavá precizní práce, toto není, toto není žádný aušus. Jo, není to, není to absolutně nic špatného od Asusu. Já nebudu říkat, že ten Intel u mě vede, ale líbí se mně, že byť je to malý zařízení, je to mini PC, tak je hodně, hodně modifikovatelný. To dělá strašně moc svoje. Takže opravdu velký diskový úložiště, zálohový zařízení, zařízení na jednoduchý kancelářský práce. Ještě bych se z druhé strany zvládl dostat k usazení procesoru a k celé té jednotce. Já musel bych to celý vyzdvihnout, rozšroubovat a ocáť samozřejmě potom povolit. Modifikovatelnost na tak malý, jednoduchý, uzavřený systém totálně, absolutně v pohodě. Takovýhle styl se mně líbí a upřímně přiznám se, já mám třeba Mac Studio a zároveň mám Mac Pro. Osobně bych obrovsky ocenil, kdyby už takhle nějaká silikonová architektura nebo něco podobného, byly i pro PC a já v takovémhle provedení, jak je tady tenhle ten malý Asus PL64, tak bych dostal zařízení, který je neskutečně našlapaný. A bude mě jedno, že nepůjde modifikovat, že tam maximálně doplním třeba například disky nebo něco podobného. bude mi to úplně fuk. Tady u tohohle řeknu spíš ten storage a ta jednoduchá kancelářská práce. U toho AMDčka nejenom, že si zahraješ nějaký hry a podobně. To je OK, to je jako jednoduchý hry na tomhle tom půjdou hrát krásně. Navíc to bude mnohem míň horký, jo. Ale tady si můžu rozchodit třeba stream pro Twitch a v dlouhodobém hledisku to bude parádně zvládat. V tom dlouhodobém ohledu tohle toto bude perfektně funkční a bude to fungovat s přiměřenýma teplotama a podobně. OK. Tady jsme na tom trošičku jinak, ale můžu upravit NVMe disk, můžu vyměnit ramky, mám tady aktuálně kruciály, můžu si je zvětšit, můžu si dodat další NVMe disk, semka dál už nic nepřidám, takže modifikovatelně je to obdobně s tím, že je tady vnitřní Wi-Fi, nemám žádný externí antény a podobně, takže radši to připojím na UTP a budu fungovat v rámci UTP po LAN síti, ale celkově mně se tady ta architektura Nevím, jestli se mě tady líbí víc nebo míň. Dávat se mě to nechce a tyhle ty nesnáším, nesnáším nesnášíme úplně. tyhle ty páskové vodiče fakt nenávidím. Každopádně tohle toto se míň zahřívá, má to lepší průchod vzduchu. Jo. A díky tomu, že to má nějakou grafickou kartu, má to nějaký výkon, má to nějaký ramky, je to z toho no, funkčního hlediska, Řekl bych, zajímavější. Jo? Neprohřívá se tak, líp se chladí. Řekl bych, že funkčnost nemá třeba tolik portů, nemá tolik možností osazení a nemá tolik možností různého navěšeného příslušenství, jako ten Intel. Ale upřímně tohleto zařízení nekupuju proto, abych na to navěsil milion příslušenství a fungoval tohleto zařízení kupuju proto, abych měl buď to diskový pole velký, nějakou zálohu, nebo abych měl nějaký server rozhýbaný, nebo abych to třeba táhl základ streamu. Základ streamu znamená, že pro Twitch na tom krásně ten stream utáhnu, protože je full HD. Třeba pro YouTube, kdybych chtěl je 4K, tam už to bude takový malinko větší problém. To 4K je přece jenom náročnější. A pokud nechám jednu kameru, nějaký jednoduchý scény, bude to OK. Pokud půjdu do 4K, já nevím, maxima, co mě pustí YouTube, 50 fps a komplikované scény, bude se to hodně namáhat. Bude to už trošičku větší problém a mohl bych očekávat i nějaký záseky. Ale zase v obráceně, pokud potáhnu jenom tohle toto ze streamem, jsem OK. A teď je to takový zajímavý řešení, jako kdybych koupil jednu takovouhle hračku na táhnutí streamu, jednu takovouhle hračku druhou, nebo je nechal takhle zkombinovaný, jednu na táhnutí bota, jako vlastního serverového bota, a potom fungoval s herním PC, který vlastně z té sestavy je ta nejdražší věc. Určitě by to fungovat mohlo. V rámci výpadku bych se toho taky nebál, Protože když se složí elektřina, složí, složí se všechno. Jo, málo kdo má na všem ups aby všechno jelo dál, a i když má, tak limitovaný časem, že jo. Jsou to takový dosti úzkoprofilové zařízení, u kterých já bych řekl, hele, těším se, až se dostanou dopředu. Těším se, až se celkově vývoj PC-ček pohne, protože Mac svojí silikonovou novou infrastrukturou přišel s výborným nápadem. Velký výkon při malé spotřebě. To je věc, která je obrovsky nedocenitelná. Význa zátěž víc na kancelářskou práci. Celkově možná, že bych tohleto toto tlačil víc jo, s tím AMDčkem než toho Intela. Samozřejmě v budoucnosti se můžeme těšit na další, novější, zajímavější mini PC, který nám dají i 4 hraní, i spoustu už pokročilých funkcí. Je to prostě otázka vývoje, kdy se pohneme od těch standardních čipů, chipsetů, které jsou teď, směrem právě k silikonovým nebo jiným infrastrukturám. Já právě v chatu vidím, že Není problém, aby tohleto zařízení nebo podobné zařízení utáhlo 1440p na 60. Ano, 1440p na 60 bych věřil. 4K už je přece jenom jako hodně. 4K je velká zátěž na procesor, velká zátěž i na grafiku, a 4K stream bych do toho asi nešel. Je 1440p, full HD a tak dále, určitě bych se toho nebal. Takže pro Twitch parádní. Samozřejmě pro YouTube. Nemusíš jít ve 4K, si že nesnímáš ve 4K, nemáš 4K kameru, tak nepojedeš prostě 4K stream ještě s nějakým přepočítáváním a s nějakým extrémním resizingem. Jo, to by byl totálně nesmysl, že jo? To by bylo absolutně zbytečný. Každopádně takhle, full HD stream, totálně v pohodě. Kolik takový zařízení stojí? Pojďme se podívat. Takovýhle počítaček, konkrétně ta PN52, stojí 10 000 korun plus nějaký upgradey. Maximální spotřeba na tom AMD je 54W. OK. Podle toho samozřejmě dostávám ten výkon. Jasný, že 4K hry si nezahrajou. Full HD, 30, 40 50 FPS, dobrý detaily, určitě půjdou. Výhoda je tady toho mountu na VESu. Jestliže to jednou mám osazený, mám tam píchlou klávesnici, mám tam píchlej monitor, mám tam píchlí všechno, co chci, pak jsem tady za OK, usadit to na vesu. Jestliže s tím budu potřebovat neustále pracovat, radši si to usadím někam na svůj vlastní mount a budu to mít dostupný. Jo? Já neříkám, že je to nutnost, ale na druhé straně třeba já tady mám absolutně plonkový rameno nachystaný kdykoliv cokoliv. Jo? Když bych potřeboval, mám tady nachystaný ve rameno. Takže zrovna u mě, třeba bych si tohle toto plácl úplně bokem, zajek tam. Tak. A uspořádal bych se to tak, aby mě nebyly vidět kabely. A zároveň s tím, abych měl lehko dostupný všechny konektory, který to má. Připojit něco na USBčko, Abych vzal rychle USB a šel se rychle hrabat za monitor, jsem nějakou úplně nechce, přiznám se. A to jsem asi už hodně spohodlnilej. Obráceně, jestliže je to sestava daná, jak je daná, klidně to chytím pod stůl. Tak, abych měl dostupný ten vypínač, tak len šoupnu pod stůl a vím, že chytnu pod stůl a udělám pip a jedeme. Jedeme s tím základem, který potřebuji, s nějakým spuštěným serverříkem a podobně. Nemluvím o tom, že nemusím zůstat na Windowsech. Můžu se hodit na Linux. A potom ještě fungují jinak. A tam je to trošičku zajímavější, zase s tím, že Linux funguje samozřejmě jinak než Windowsy. Co se týká Windowsu, Windows 10 v pohodě, Windows 11 relativně taky v pohodě, ale je potřeba počítat s tím, že na Windowsy si vezmou docela dost systémových prostředků na svůj vlastní provoz. Takže potom v nastavení Windowsu vyčesat všechny grafické prvky pryč, celý to ostrouhat co nejvíc. Odinstalovat všechny ty nepotřebné věci, Candy Crush Saga a já nevím co všecko, jo. A udělat z toho opravdu holotinu, která na té grafice a na systémových uh, prvcích spapá co nejméně. Doslova do písmena. Všechny ty aktivní fičurky v rámci grafiky hodit pryč. Neprůhledný okna, základní barvy, hotovo a jedeme. Vidím v tom budoucnost? Vidím vidím. A obrovský bych si fakt přál zařízení, který by mě zvládlo PC, který by mě zvládlo 4K. 4K hru a já budu neskutečně happy. Hraju Guild Warsy na tomhletom Guild Wars ve Full HD, střední detaily 40-50 fps, není problém. Jo? To je dobrý, to je dobrý. Sice je to Full HD s těma Guild Warsama je takový jako trošičku nepřehledný, ale je to dobrý, je to OK. Jestli k tomu mám pozitivní vztah. Ano, od té doby, co jsem vyzkoušel Mac Studio, malý, neskutečně výkonný, k tomu mám obrovský pozitivní vztah a nevadí mě předem daný sestavy. A myslím si, že by nikomu nevadili. Kdyby vám někdo dal takhle s výkonou, řekněme, 3080 Ti s nějakou 5950X AMD řadou, kdo by na to řekl ne? OK, už do toho nebudeš moc hrabat, můžeš přidat když tak rámky z 32 mega, 32 giga, sorry, udělat 64 giga, zvětšit disk a to je všechno. OK, já jsem s tím absolutně za, beru, beru, okamžitě beru, chci, beru. A bude mě jedno, že to bude stát třeba 40-50 tisíc, chci to, chci to prostě. Byl bych úplně nadšený, byl bych úplně rozjuchaný a vyvedený z míry. A tady je fakt hodně důležitý to, že to AMDčko má svoji grafiku nějakou na desce, tady je to ta klasická, klasická, integračka, která jako není úplně funkční na tom Intelu. Jo, není to takový ten, je to prostě ta sdílená grafika. Odebírat, lajkovat, sdílet, ptát se. E, fakt jsem na to odmítl dělat nějaký testy, jakože bych řekl, hele, pojďme si tady zahrát něco a tak dále a tak dále. Chtěl jsem vám ukázat vnitřek, chtěl jsem se pobavit o tom, co to umí, co od toho čekat. Není potřeba těch testů na internetu, je spousta benchmarky a tak dále a tak dále. Projíždění těchto těch věcí. Přišlo by mě to jako nosit dříví do lesa, když je toho plný YouTube. Jo? Spíš ten můj vlastní postoj k tomu a ten můj vlastní náhled k tomu. Přijďte za náma live na Twitch. Budu obrovský rád, mějte se krásně. Uživejte si život a rozmazlujte se. Hlavně buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.